Dobrý den, vážení spoluobčané. Rád bych se s vámi touto cestou podělil o skutečnosti, které se udály v poslední době v naší obci. Proběhlo veřejné zasedání zastupitelstva obce. Zastupitelstvo potvrdilo závěr výběrové komise na dodávku vozidla jednotky sboru dobrovolných hasičů, a to konkrétně vozidla Ford v ceně 1 266 000. Zbývající části, které nepokryjí dotace, budou financovány z rozpočtu obce. Konkrétní dotace jsou ve výši 400 000 od generálního ředitelství a 300 000 od Pardubického kraje, čeho se týkalo i usnesení na zastupitelstvu. Dalším projednávaným bodem bylo přijetí dotace Pardubického kraje na veřejné osvětlení. Dotace bude pokrývat výměnu svítidel v první části v ulici Za Zvoničkou a následně pak další části obce. Dále jsme se zabývali žádostí mateřské školy o změně v registru školských zařízení. Konkrétně tato změna spočívá v navýšení počtu dětí, a to konkrétně ze současných 28 na nových 33 žáků. Toto navýšení nám umožní přestavba bytové jednotky na nový pavilon mateřské školy. Další fázi tohoto projektu bude dobudování herny a zvýšení finální kapacity na celkových 48 dětí. Rovněž jsme řešili problematiku odpadového hospodářství, a to konkrétně přesun kontejnerů na bioodpad z prostoru u hřiště do vhodnější lokality bývalé váhy u kruhového objezdu. Tuto lokalitu nám pronajme společnost Gabex. Závěrem vás chci informovat o ukončené reorganizaci chodu obecního úřadu. Tato aktivita přinese do obecního rozpočtu úsporu bezmála 300 000 ročně. Prvním krokem bylo převedení účetnictví obce k externímu partnerovi. Druhým krokem bylo vytvoření pozice asistentky obecního úřadu na zkrácený úvazek. Po výběrovém řízení tuto pozici bude zastávat Hana Hanzlová a slibujeme si od ní, že nám pomůže zkvalitnit služby občanům, a to zejména rozšířením úředních hodin. Posledním krokem této restrukturalizace je změna statusu starosty z uvolněného na neuvolněného. Tato změna přinese do obecního rozpočtu úsporu cca 220 000 Kč ročně. To je vše, o čem jsem se s vámi chtěl podělit. Děkuji za pozornost.